to je světel, co? No jo, všude to brní. A pokud máme nosáneček, co? Pokud bude ten nosáneček. Musíme se podívat, to měl takovou bambulku. Kdo měl takovou bambulku? No, šéfova. Ne, křič. Ne, ukaž, jak jsi hodná. No. Hledáme, co? Není. Tam bylo a teď není. Ty budeš noční ptáče, já už to vidím. To bude tolik hodin a už máš spinkat. 9:30. No? No jo? No? Neplakej. Ne. No, neplačeme. Tak je hodně mami. Hnědé černé kukadla? Takové zvláštní. A to se vybarví ještě. To oni mají všechny miminka takové. Takovou zvláštní koloru. Ty jsi čičinka. Naše čičinka. No, naše čičinka, no jo. To víš, že jo. Neplakej. No, naše čičinka narodila. 20:36 se nám čičinka narodila. Ale no to, Bobišenku.